Rubinštejn, toť skutečná perla. Rozmařilost a přepich jihu podávají si zde ruce s důkladností a důmyslností severu. Ne nadarmo jsou Čechy v srdci Evropy. Když se nebojuje, těžko se v poli získávají ostruhy. Těžko, no, takže ty zůstaneš na do smrti svobodný, mokrý pan Pešek hlavně. Olala. A já budu stará pana. Víš? Ale to nerouhej se. Co? Stará pana, to zní strašný. Ostatně mohu si ostruhy vysloužit i rád. No. Dna a obytě, předím hábitě. Dna a obytě, šerf už a bytě. Tak, na a obytě, šerf už a bytě, je v tom něčí. Ježiš, tady to pít, a tady to pít. Je v tom něčí dcera. Je to možné. Tvoje milost zde. Co vedlo kroky tvé na Karlštejn? Zbloudila jsem. Zbloudila, to nechápu. Nachystali jsme si s hofmistryní výšku do okolí mého hrádku. Karlík se jmenuje. Ano, Karlík. Leč paní Ovka a její půlci spolu příliš nerozumějí. Ztratili se mi kdesi v lesích nad Břechovicemi. A diví se důstojný oči. Jak dlouho jsme s císařem svoji? A kolikrát se by jí mohla zpět? Podkraví, zde rád se nechám přivítat. Zde dýchám v srdci svého národa. Dej jsem mezi svými. Nože buďte všichni vítáni. A ty zvláštní, Jelenište. Buď vítán na Karlštejně, můj bratři. Příběh se nám, zdá se, trochu zamotává. Možná, že teď někoho z toho bude polenutávat. Buď milostiv a stůj přijít. Co pak se stalo mému milému Peškovi? Je jeho nemoc vážná? Obyčejné nachlazení výsosti. Doufám, že zítra se budeš k tvým službám.
A zastává ho? Mladýho Obramovic, syn kurtmistra Novoměstského. Jsi tedy poprvé na stráži? Před komnatou císaře? No neuvidíš to nic zvláštního. Karel IV. Jen pomodlí se k Bohu a ulehne. Když máte kudory, tak si jako silnou tohu. A přidej polibe, pak pochopím, že nejsi žena. Ty šíriš, pane, budu volat. Koč, já budu volat. To neuděláš. Ale udělá. Nás neoklameš. My dobře víme, že jsi dívka, viděli jsme tě dole pod hradbami. No tak polibe. Tak zpátky, pane. Já bych taky tasil. Kdybych si nezapomněl meč. Tady zůstat nemůžete. Milosti, musíme na Karlík. A je to opravdu nutné, můj vladaři. Co kdyby jako už tolikrát, tak i nyní osvědčil svou moudrost a velkorysost a přísné nařízení zrušil. No. Proč by nemohl být Karlštejn Alžbětin stejně jako tvůj? No, teď mě se o co taky nechce. Myslíš, Arnošte? Já bych to nedělal, milosti. Strojičku. A ti tedy od dnešního dne na Karlštejně doma také Alžběta a s ní i jiné ženy, které milují své muže. Ať se v těchto zdech daří lásce stejně jako na okolních kopcích v jiné révě. Ať na nás budoucí pokolení vzpomínají v dobrém. Slavný Cedrý! Pane Rytíři! Nové
No, moc se zlepšete. Tak, Ryti. Tak, Vida, moudrost slavně zvítězila. Bolet mi než, když se s ní láska zastoupila. A láska, páni, to vám je velikánská síla. Síla všech sil a ještě k tomu byla. Rozdaj můj, pane, pane, pane.